Zdravím u dalšího videa z Harry Potter and the Philosopher's Stone. Já se omlouvám, že jsem u minulého videa tak tolik nemluvil, ale nebyl jsem tolik, možná se dá říct, akční, ale přece jenom byl to první díl. Já jsem se strašně dlouho na tuhle hru těšil, protože to stará hra a užívám si to strašně moc, takže občas prostě mi sklapne držka a nemluvím, tak doufám, že vám to tolik nevadí a užíváte si tu hru se mnou, protože nevím, nepamatuji, že by někdo tohle natáčel, možná někdo jo, ale já jsem to neviděl, tak to natáčím já, tak doufám, že si to se mnou užijete a my dáme start a nahrát hru. Jenom vám ještě řeknu, měl jsem trochu, ano, ještě nahrát hru. Samozřejmě, měl jsem trochu problémy, já když jsem hru načítal, tak to udělal tohle. A když jsem prostě mačkal cokoliv, tak to maximálně tohle, udělal tohle. A vlastně, když jsem zmáčkal dvojité V, tak to chodilo dopředu. A jakmile jsem opustil tlás, to chodilo takhle dozadu. Tak doufám, že se nám to načte rychle. Jo, tak to bylo rychlé načítání. Nevím, co to... Harry? Harry? What the f... Oh, bože můj. Bože můj. Hej. Stůj. Přestaň chodit automaticky dozadu. Hej. Co to je? Tak jsem musel celý to odehrát znova. U Quirrella jsem dal plus ještě jeden, takže máme místo, kolik jsme měli. 15, takže máme 30, což si myslím, že je fajn. Myslím, že fazolky mám stejný, nic se nemění v samý podstatě, jenom kvůli tam tomu. Můžeme samozřejmě pokračovat, já myslím, že... To je mury. Můžeme pokračovat tam, kde jsme skončili minule. Flipendo! Oh, dveře. Flipendo! Já to mám lipo, já se omlouvám, že si pustím stopky, já to jenom rychle zařídím. Rychle pustím stopky, pokud je můj telefon, který je na dotyku, který má otisky prstů, pustí dovnitř. Najdu si rychle stopečky a nemohu je najít. Tak, výborně. Tak, stopky jsou spuštěny. Já doufám, že vám to nevadí, tady je mi vteřinka. Mě hnedka pokračujeme ve hře. Aspoň to bylo něčemu, aspoň trochu už umím trochu líp ovládat tu kameru. Už to není takový nezvyk. Flipendo! Flipendo! Flipendo říká! Flipendo! Nic se nestalo. Flipendo... To nebylo žádný, že? A vidím Flipendo tady. Flipendo! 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 To je nejlepší. Výborně. Ale říkám, mě to strašně baví. Tři hvězdičky, výborně. Strašně mě to baví, je to fakt ta hudba bomba. Doufám, že mě to tady YouTube nezablokuje, jako po té době, co tam je ten gaming YouTube, už to nedělá žádný problémy většinou, tak doufám, že... A zase skvěl, no. Nedělá žádný problém. Cast your flipendo spell on this block to knock it out of the way. Yes, zkusím to. Takže flipendo na blok, flipendo! No co to bylo? Tady, flipendo! Konečně. Ještě jednou, flipendo! Nic? A flipendo za vzduchu? Nejde. Musím dostat na zemi. Ještě jedno flipendo, pojď. Za bogem Harry Pottera, co vy na to? A podle mě na to, že to je z roku 2001 docela dobře udělaný. A zase ukládající kniha, tak to se bylo mě rád ještě chvíličku. To by nevadilo. Dobrý, tak budeme pokračovat. Uložíme. Já doufám, že to udělá stejnou kterou zapomenu, aby to musel hrát celý oznova. To by mě celku naštvalo. Flipendo! Co tady? Hej, jump, hej, jump. Výborně. Cauldron, nebo co to je? Pojď sem. Flipendo! Vidíš to. A jak ti to jde? Jump. Výborně. To jumpni takhle. Flipendo! Bude mít jenom jedno kouzlo, to je super. Upřímně, já už se těším na šestku, protože ta mě neskutečně bavila, když jsem mu hrál. Tam mě strašně se mi tam líbilo vaření lektvarů, protože to mi se... Nevím proč, mě to zkrátka bavilo. Bylo to dobře udělané. Aha, dobře. Oh, sakra. Tady asi nic, tak co je nahoře, to jsem si možná něco odemkl. Zkrátka mě to bavilo, bylo to hodně dobře udělaný, ale tam je box. A už jsem ho odsunul, výborně. Ale, pozem. Tak tady vyskočíme, výborně. To skákání je trochu takový divný.
Jak skočí a zachytí se, až spadne, to je dobrý. Je to dobře udělaný. Na to, že to z roku 2001 a to baví. Doufám, že to baví vás, doufám, že vás tím nenudím. Co to tady mám? Ah, Flipendo! Flipendo! Musíš tak dlouho. No, počkej, na druhé straně. Ono se začalo pohybovat. Čapnem to. No, šup, jedem. Nemáme tady času. Flipendo! Flipendo! Tak, výborně, máme to. A jumping! Oh, jumping skill forever. Flipendo! Ever! Yes, Flipendo. Jump! Jo. Harry Potter died. Ne, vlastně omdlal, tady je to na omdlení. Tak to rychle prodítáme. Co bychom se s tím srali? Hej, Flipendo! Já říkám, Flipendo! Hej, jump! Hej, jump! Bunny hopy, jo? Jde bunny hopy. Říkáš, kam kouzlíš do prtic? No dobře do kus. Máš teda zkus. Dám jí to tam. Dám to na kaldron. Zapneme si tenhle záček, když vypadnou fazolky. Říkám, zapneme si tenhle záček, když vypadnou fazolky. Zeber tu fazolku. Říkám, mně se líbí tady ty fazolky, já si strašně pamatuju, jak jsem to hrál kamarád, no to je vlastně u kamarádu, já už si to měla to. Jsem hrál jedničku a dvojku, protože oni mají podobnou grafiku. Jak jsem to hrál u bratrance a sestřenice, ještě když byli ve starém domě, tam měli, co si pamatuju, měli vlastně jako kdyby. V jejich pokoji měli normální postel plus vlastně dvoupadrovku. To znamená, že oni byli jenom dva. Jeden spal tam, který spal nahoře a druhý spal, si to dobře pamatuju, který spal na té jedné posteli. A dole měli vlastně položený PlayStation na tom spodním patře dvou patrovky, což bylo docela funny. Měli tam i televizku, takže fajn. Mně se to strašně líbilo, bylo to dobrý. Hráli jsme tam tohle, nevím jak se to jmenoval přesně ta hra, ještě pár takových dalších her. Ještě u Strady býval PlayStation 2, tam to byla paráda. Pamatuju si, že ještě jak jsem hrál tady Harryho Pottera 5 kamaráda, momentálně u Sergíka. Tam měl jsem to hrál. Čapně ještě pro tu jezdu, ne! No tak to ne. To není vůbec dobrý. Já myslím, že dneska se tady zase konu jako někdo. To je aspoň jumpy, že? To je jako fajn. Hoď ten kaudro, nebo co to je. Hop! Říkám, Flipendo nahoru. Nahoru je kouzlíš. Bože můj. To jumpování mi nějak nejde. A jo, teď jsem rozhozený z CS určitě. Už to vidím, tam ty bunny hopy, který úplně umím, že jo? To samozřejmě. Úplně umím bunny hopy. Jump ti to tam. Už by se to konečně mohli udělat, už bych se mohl trochu soustředit. Jdem na to. Konečně začne se hvězda výborně, jako budeme prostě mastři úplně v tom, ne? Jako to musí být. Mě Harry Potter to mastři úplně. No, dobrá, neskoč to. Flipendo, rychlý. Jump! Flipendo. Hvězda, Flipendo. Výborně. Pojď, Flipendo, tady na stěnu. Flipendo. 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 Dělej. Dělej. Což? Můj bože můj. Tak dámy a pánové, od teď máme timelapse toho, jak to posírám, doufám, že pokud to bude hodně rychlý, tak... Tak, více se jedem zrychleně, už jsem v téhle pasáži, doufám, že se nepokazím tady to jumpování. Oh, ježišmarja, tak naštěstí se mi to teďka povedlo, to jsem ani nemusel zrychlovat. Na prostřihnu to je jednu část, která se mi tam nepovedla, a spíš ne, spíš to nechám do pobavení, jestli vás to bude pobavit. Protože fakt to je hrozný, jak mě dneska to jumpování vůbec nejde, já hry jo. Šup, jumpni to. Hop. Pojď sem. Co to je? Co to je za zvuky, za když?
Myslím, čo jsem to zezadu? Hele, má flipendo znak. Ta kamera je hrozná. No, ale další věc dám odborně. Co to tady je, nějaký fire nebo water? To jsou ty fazolky. Zajímavě udělaná místnost. Odborně. No pojď sem. Tam nedošáhneme aspoň. Bože můj. Proč já tady slyším oheň? Nebo to, že mě slyším oheň? No tak šup, dělej. Šutry jsou pomalý. My hrajeme let's play. My potřebujeme být rychlý jako Vietor. Zetor. Vietor, Zetor, hajo. Hej. No tak to bylo děsný. Dvířka. Zavrzorlo. Jinak ještě mám v plánu natočit hru Wolfenstein The Return to Castle, taky starší hra. Vás taky mohla bavit. Střílečka pro změnu. Takže si myslím, že bych to mohl takhle dobře nakombinovat. Plus ten let's, no, takže si myslím takový ideální 4 série. Jedna strategie, Harry Potter, kde se nestřílí v podstatě. Že jo, ke kouzlení. A střílečka plus redstone, takže si myslím, že to bude fajn. Co to je? Co to je? This is a nervous Mr. Potter. They like to young wizards, knocking on his backside to complete the challenge. Pojď. They move quickly and can be quite a nuisance. Jako znesku. Dipendo! Moje! Tady mají fazolka. Ještě tady můžeme otočit něco? Ne. Knížky? Ne. Oheň? Ne. Oheň? Ne. Porad ne. Váza. Ta fazolka. Knížky už jsme zkoušeli. Squirrel. Pojď sem. Squirrel. Tak co bude? No dobře, kašlu. To budeš úplný prd. Co tady je, vole? Co? Hello? Is something in there? I don't know. Tady už je tu hej. No tak co bude? Je všechno mrtvý. Všechno mrtvý, co mám dělat, Quirrele? Mě to zajímalo. Halo. Jsem tu. Dobrý. Tak já se omlouvám, nevím, co se stalo, tady Quirrele nějaké pokažené, takže já si to zkusím načíst a budu zpátky, až budu zpátky. Tak. Už to jede konečně. Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge. Výborně, yay. You collected all the challenge stars. 20 points. Všechny hvězdnější, výtečně, 20 bodů. Teď spěchejte na mistí létání na koště. Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts. There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank. But there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madame Hooch. Já myslím, že bychom mohli dát ještě hodinu letání a pak by se to mohli ukončit. I am your instructor, Madame Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic wings. Tak to si na to si vzpomínám, to budou otřesný. Control your broom. Co to? Bože. The speed up and speed down keys adjust your flight speed. Aha, jo, to je ten shift, co to zrovna určitě, jo. Ready, Potter? On my whistle, then. Aha. Ale co se stalo? Takhle, BSD, jo. Jo, dobrý, fajn. Výborně, to stačí ovládat to. Ne, jo, Maria. Nestíhám to. Bože můj, to je otřesný ovládání.
Now let's see how you do with small. Bože můj, co to je? Bože. Já teď už se omlouvám. Já jsem... Bože můj, to je nějaká zasekaná, ne? Ty kráso, co to je? Bože můj. Já se omlouvám, protože já jsem měl nastavený jako kdyby VASD, že jo, klasika. Ale já jsem zvyklý, že když někde vítám, tak V prostě jede dolů. A tady to bylo nastavený, že V prostě jde nahoru. Jo, takže já jsem totálně nevěděl, co mám dělat v jednu chvíli. Teď, jak vidíte, už tady celý pokolitáme i krajišky. Je to docela dobrý. Na tom tady ten, že možná to... To bylo hodně blbý. Kde je? Já to nevím. Aja. Nahoru. Sakra, to jsem pokazal. Opět to jsem pokazal. Pojď sem. Tě, výborně. Oj. Poručujem zase nějaký. Mr. Potter. Slyšíte ten zvuk? Je zase tady. Ježišmarja. Tady to nějak nedomyslel, ne? Oj! Hej, to byla dobrá křivka. Hezky jsem to tam dal. Ne? Aj, dolů. Ale výborně. Pojď. Potter mě dává. Ukaž to. Kolik. Máte talent, pane Potter, za vaši snahu vás zjistíte 10 bodů, výborně, pojď se. From now on you may practice flying at any time. You will find the option on the main menu. Výborně, to si hnedka vyskočíme. Time for your charms lesson now. Good day, Mr. Potter. Výborně, tak jsem zvládl košťátka. Ale další scéna. No, výborně. Já myslím, že to... tady je uložená kniha. Takže jo, já myslím, že... A můžeme ty brňany mít. Hej, co? Zloka. Hej, co? No, bude něco. Zloka. Dobrá farmička. Jdeme farmit. Hej. Hlavně fazolku. Já tu fazolku, dej mi fazolku. Tak jo, já se s vámi tady rozloučím, máme tady samozřejmě ukládací knížku. Já se tady ještě na pár vypadu, a protože máme 17 minut, takže zhruba 18 s tím startem. Že jo, ještě tam bude malinký ten tamhlepsík, jenom malinký tady, takže si myslím, že to bude úplně fajn. Kratičkej díl, což je podle mě nejlepší, čím kratší, tím lepší podle mě. Jenom kostiček jsme postoupili a já hnedka zápětí samozřejmě totiž začnu nahrávat další. Ale stejně bych potřeboval, abyste se vyjádřili do komentářů, jestli byste chtěli, co jste chtěli, já jsem si to nějak teďka, jsem chtěl něco říct a úplně mi to vypadlo z hlavy, Ježíš Kriste, já jsem starý děda, já fakt nevím, co mám říkat, já jsem nějak, jsem chtěl něco říct a úplně mi to totálně vypadlo z hlavy. No, jo, už vím, já jsem se chtěl zeptat a potřeboval, abyste se vyjádřili v komentářích, bylo by to pro mě vážně dobrý. Hlavně ty Seržíku, pokud by se dodíval až sem, že jo, samozřejmě. Nevím, kdo se dodívá až sem, ale doufám, že se dodíváte všichni až sem. Potřeboval, abyste v komentářích vyjádřili, jestli byste třeba chtěli, abych ty jejich texty četl vlastně v podstatě v češtině, že jo. Oni to čtou v angličtině a jsou tam česky, ale můžu to pro vás přečíst ty angličtině. Samozřejmě, když bude mluvit holka, Bron nebo baba, tak to asi ne, ale když bude mluvit například ten vypraveč, tak to pro vás můžu přečíst. Takže jo, já se s vámi rozloučím, protáhl jsem to za o další minutu a půl, takže já si myslím, že to bude tak akorát. A já se s vámi loučím a pro tento díl je to vše a hnedka začnu hrát další. Ahoj!